Ahoj, dneska budu mluvit o tlaku v pneumatikách. Jinak o pneumatikách jako takových už jsme jeden díl natočili. Pokud jste ho neviděli, podívejte se sem. Vítejte u dalšího dílu Off Touru. Jaký je ten správný tlak v pneumatikách? To je trošičku neznámá, většinou se to musí prostě vyzkoušet. Trošku napovědět vám může údaj, který udává výrobce. U mýho auta je nalepený tady na B sloupku. Proč říkám napovědět? Údaje výrobce by se měly snad dodržovat, ne? Ano, měli, pokud máte pneumatiky, který předepisuje výrobce, což já nemám. Tyhle pneumatiky jsou trošičku větší a jsou taky trošičku tužší. Proto nepoužívám tlak 1,6 vepředu a 1,8 vzadu, nebo respektive 2,0 vzadu, v případě, že je auto naložený, jak předepisuje výrobce, ale jezdím běžně na nějakých 1,5 vpředu i vzadu. To je údaj, který tam nastavuju, když jezdím po silnici. Dlouhých písčitých pláží nebo pouštních oblastí ve střední Evropě úplně až tak moc nemáme. Každopádně, pokud se vám jako třeba teď mně podaří nějakou písčitou oblast najít, bylo by dobré o tlaku v pneumatikách trošičku přemýšlet. Zásadní rozdíl mezi přehuštěnou a podhuštěnou pneumatikou při jízdě v terénu je ve styčné ploše. Nejde o to, že se pneumatika rozplácne do šířky. Ta kontaktní plocha na šířku je plus minus pořád stejná. Jezdíte po běhounu, nejezdíte po bočnicích. To, co se ale změní, je ta plocha na dílku. A druhá věc je taky jízdní komfort. Jak jsem říkal, tyhle pneumatiky jsou poměrně tuhý a proto i na silnici používám trošku nižší tlak, než výrobce doporučuje. Přesto, když s těma pneumatikama najedu na suchou a rovnou cestu, tak opravdu nepotřebuji mít větší styčnou plochu, nemám problém projet, ale drncá to jako blázen. Trošku snížím tlak v pneumatikách a pohodlí se zlepší. Myslete na to, až budete příště brečet na nějaký roletě. Přijel jsem na pevný povrch, aby to bylo trošičku víc vidět. Pro jízdu v terénu se mi osvědčil tlak někde kolem 1,0. Tak jo, to nebylo nic tak strašného, ale máme tady vychytávku, která nám může práci usnadnit, protože takhle musíte oběhnout všechny kola. Jsou to takzvané automatické deflátory, které nasadíte na ventilek a oni automaticky sníží tlak na hodnotu, kterou jste si předem nastavili. Deflátor je vlastně velmi jednoduchý zařízení. Jak jsem říkal, je to automatický ventilek. Skládá se ze dvou částí, které se vůči sobě takhle otáčejí a ta vrchní část se ve správné pozici zastaví tady touhletou pojistnou maticí. Základní nastavení je takový, že utáhneme deflátor úplně, co to jde. V tuhletu chvíli máme v pneumatice požadovaný tlak, to znamená 1,0. Tolik, kolik chceme mít nastaveno na deflátoru. Takže já začnu otáčet pomalinku tím deflátorem a budu prostě jenom poslouchat, kdy začne vzduch utíkat. To je ten okamžik. Takže v této pozici je deflátor nastavený na ten tlak, který je v pneumatice. To znamená, tenhle kousek by dneska měl nastavovat 1,0. Tak to pojďme vyzkoušet. Takže pneumatika je zpátky nahuštěná. Jak vidíte, máme tam 1,5. A teďka prostě našroubujeme deflátor a uvidíme, na jakou hodnotu to klesne. Tak jo, deflátor má hotovo. Už jenom mírně usekává, tak já ho zkusím ušroubovat. Největší nevýhoda tohoto způsobu vypouštění je ta, že ke konci ten automat už vypouští hodně pomalu, ale jak vidíte, jsme na ty jedny, jak jsme chtěli být. Takže jo, funguje to. Teďka už jenom musíme nafoukat zase zpátky původní tlak, ať můžeme domů. Vyfukování pomocí pistole je možná rychlejší, každopádně musíte obejít každý kolo zvlášť, zatímco deflátory našroubujete všechny 4 a
Můžete si dát kafe nebo cigáro podle toho, čemu holdujete. Doufám, že jste se dneska dozvěděli něco zajímavého, možná třeba i nového. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud ne, dejte like. Odebírejte YouTube kanál Off Tour, ať vám neuteče žádný nový video a já se těším zase příště. Zase z nějakého vejletu. Ahoj. Jo a sledujte náš Facebook.